Zdravím vás opět z cesty ze skautského tábora, kde jsem byl na mši svaté. A chci vás pozvat znovu do nějakého hledání, jak evangelium může obohacovat náš každodenní život. Mně vlastně k tomu ty tábory docela pomáhají, protože tam potkávám mnoho dětí a dospívajících, kteří mají nejrůznější otázky. A tam ta víra je nějak zkoušená skutečně prakticky, že je nezajímají nějaké takové teoretické vědomosti, ale chtějí, aby člověk jim nechal nahlédnout do života a také oni mi nechávají nahlédnout do toho svého života a vlastně můžeme se společně se nějak dotazovat, jak tedy vlastně víra může naším životem hýbat, nasměrovávat ho. Jsme u 17. neděle v mezidobí, dlouhodobě čteme Marka, ale teď to na chviličku přerušíme, možná také proto, že Marek je nejkratší evangelium a dáme tam takovou zvláštní výplň. Několik nedělí se budeme věnovat 6. kapitole Jana, kde je velká řeč o Ježíši jako chlebě života. Dneska to začínáme a je tady představená ta scéna. Ježíš si všimne toho, že ti lidé kolem něj nemají co jíst vlastně. On sám také nemá nic. A tak se ptá, kde se nakoupí dost chleba. Bylo by toho potřeba strašně moc. Najde se tam malý chlapec, který má 5 chlebů a 2 ryby. Ježíš to vezme do svých rukou a vlastně to rozmnoží a všichni se nají. Ještě tam najdou 12 kousků zbylých nebo 12 košů zbylých kousků a teď oni v něm poznají v tomto znamení, že je to tady vlastně Boží syn a chtějí ho prohlásit za krále a Ježíš odchází na opuštěné místo. Pojďme si z toho vytěžit takové 3 roviny. To první, když si to vezmeme, a vím, že to možná zní příliš prostě, ale my věříme, že Ježíš přišel jako Boží syn na naši zem. Možná bychom čekali, že on bude mít všeho dost, že sem přinese prostě dostatek a že když se přidáme do jeho party, tak už tedy nebudeme zakoušet nedostatek. Není to tak. V tom příběhu Ježíš sám nemá pro sebe, nemá nic, má hlad tedy, je ten potřebný. Tak se nabízí otázka, jestli to tak vlastně nějakým způsobem jako nemá být, nebo jestli je to špatně, když to zakoušíme v církvi, ve společnosti, nedostatek. Ježíš vlastně strašně zajímavě pracuje s nedostatkem. Neuzavírá nás to, nebo nemá nás to uzavírat do strachu, do stresu, běžte hodně pracujte, běžte tady vydělávat a těch 200 denárů nějakým způsobem dáme dohromady, ale Ježíš vlastně ten nedostatek otvírá ke sdílení a k zázraku. Dost často, v podstatě skoro vždycky, když se Ježíš setkává s nedostatkem, tak ho proměňuje v zázrak. Podobně možná i my jsme zváni k tomu, abychom ty naše nedostatky prožívali v Ježíšově blízkosti a nechávali se obdarovávat Ježíšem a jeho zázraky právě v těch místech, kde nám něco chybí. A jak člověk často jako sní o tom, že bude mít opravené všechny fary, kostely, všechno bude zařízené, restituce už budou šlapat a my nebudeme potřebovat, už budeme mít ty mašiny na ty peníze. Je to Ježíšova představa? No, on sám si to takhle za svého života nezařídil. Je ten, který nemá, co by nabídnul. Fyzicky on ty chleby nemá. Nabízí, vytváří prostor, nebo nedostatek přeměňuje prostor, kde může být zázrak sdílení. Myslím, velmi aktuální. Druhá věc. Hodně zajímavý je ten příběh z pohledu toho malého chlapce, který tedy měl a měl dost možná pro sebe. Jak to zažívat, nebo co to znamená pro nás? Myslím si, že jsme opravdu, že žijeme ve světě, kdy hodně máme rádi, když jsme soběstační, když jsme se postarali o sebe. Já to vlastně vidím třeba i na našem právě opravování far, abychom měli dost sálů, nemuseli chodit nikam do ničeho veřejného, něco si půjčovat, abychom prostě byli soběstační. A ono to vypadá hrozně dobře, ale zase, možná, že nás to trochu zbavuje evangelia. A
Ježíšův životní styl a k tomu vlastně zve toho chlapce, že on sám to bere do těch rukou, tak je skutečně to sdílení. To znamená, není to komunismus, všichni budou mít všechno, ne, pořád jsou to jeho chleby, že jo, toho chlapce. Ale ten chlapec je vleden k tomu ne, aby není pochválený a ty seš prozíravý, to znamená, tak si to hlavně teda drž, ať ti to někdo nevezme, ať nemáš hlad. Ne, je zván k tomu, aby to otevřel, dal Ježíšovi do rukou, aby to sdílel a on s tím potom může dělat ten zázrak. To znamená mít odvahu žít skutečně z toho svého obrovského obdarování. Každý má ty chleby v něčem jiném, abych měl jako schopnost ty dlaně otevřít a sdílet to druhým. Aby to takovýmhle způsobem jsme žili v těch farnostech. Každý z nás tam přináší něco, že jo. Jsem schopný to nějak v sobě rozpoznávat, jsem schopný, nebo vím, že tyhle chleby mám právě já a jsou nejenom pro mě, ale vlastně ta farnost, to živé společenství na tom nějakým způsobem funguje. No a možná farář, pastýř té skupiny nebo té farnosti, tak je od toho, aby povzbudil a aby dokázal ty dary dobře rozpoznat a pozvat mě k tomu sdílení toho celku. Skutečně každý jsme originálně obdarován, nemá se udělat jakoby šeď, všichni nebudou mít nakonec nic, ale ty dary začínají být zajímavý, až když se začnou sdílet. Církev jako místo, kde se ty věci sdílí, kde nemáme jako všichni soběstačně a proto je nám tam dobře. A poslední věc, kdo vlastně jsem a kdo vlastně nejsem a kdo nemusím být. Nejsme náhodou také v době, nežijeme ve světě, který mě furt na něco tlačí a abych něčím byl a je to prostředí vždycky tím nejlepším rádcem, když se řídím podle lajků na Facebooku nebo podle toho, co teď zrovna se u mě někde řeklo, tak podle toho tam se teda nějakým způsobem vydá. Ježíš na konci toho příběhu odchází na opuštěné místo, protože není král a aby mohl být mesiášem, tak prostě nemůže být králem. Jak silné tohle to je, jak je to osvobozující. Ježíš mnoho věcí byl, ale také mnoho věcí nebyl a nenechal se do toho vmanévrovat. A aby to dokázal, tak k tomu potřeboval ticho. Potřeboval být sám, být v blízkosti Boha Otce, který mu tedy dával to jeho poslání. A my se pořád za něčím ženeme, možná se to týká i nás. Pořád musím všude být, všechno musím nějakým způsobem ustát všechny ty požadavky této doby. Možná, že i covid nás to trošku naučil, že to tak nemusí být. A já mnohé věci nemusím a nemusím být tímto. A myslím, že k tomu nepotřebujeme jenom takové katastrofy jako covid, ale právě i samotu, meditaci, kdy si uvědomu nejenom kým jsem, co mám dělat, ale také co nemám dělat. Možná, že i prázdniny, kdy teď máme trošku odstup od těch věcí, které normálně nás strašně sežírají. Na Ježíše to taky se valilo. On kdyby si ten odstup nedal, tak už ho tam prohlásil za krále a potom jakoby ten jeho prostor minimálně by měl méně času, protože by měl královskou agendu. On to dobře ví, proč tady je. Tím pádem odmítá věci, které tady nejsou. Na to vždycky myslím, když toho mám opravdu hodně, tak si říkám, to asi ale není v pořádku. To znamená, dělám něco, co dělám zbytečně. Je to samozřejmě těžké to rozpoznávat, proto jsme také možná i my, teď v létě zvlášť, vedení k tomu, abychom uměli být sami, dávali si odstup a abychom byli sami se sebou, tak, jak jsme a s naším nebeským Otcem probírali tu naši životní cestu. Teď jsem se tady prošel tady po krásné cestě, přeju vám boží ochranu na všech vašich cestách a budu se těšit zase za týden. A ať nám Pán žehná a osvobozuje nás od všeho, kde to zrovna od všech cest, po kterých chodit nemusíme, ať nám dává odvahu otvírat ty krásné věci, které neseme, aby je měli také ostatní a mohli jsme je sdílet. A tím, abychom byli účastní mnohých zázraků, které pro nás má Pán připravené.